Teď mám pro tebe jeden velmi podivný princip, jak to se svými Jirky dělám, abych je dostal na to svoje čtení Bible. Mám je rád. Rozumíš správně, mám je rád. S tímto postojem za nimi přicházím. Těším se na ně, rád je vidím, vážím si jich. Opravdu. A oni vědí, že je mám rád. To všechno jim totiž průběžně nepokrytě dávám najevo, svými slovy i svými činy. Někdy si s mými projevy moc nevědí rady. Kolem nich totiž není mnoho lidí, kteří by si cíleně všímali, co dělají dobře, nebo aspoň v čem je jejich potenciál. A už vůbec kolem nich není mnoho lidí, kteří by je povzbuzovali a inspirovali. Pán Ježíš byl tak blízko lidem své doby, že byl označen za přítele hříšníků. I když zcela jasně odmítal hřích jako takový, jeho svatost vůbec nebyla povýšená, odsuzující. Naopak byla protchnuta mimořádně přitažlivým soucitem a zájmem. Za koho nás pokládají naši známí, kteří ještě osobně neznají Ježíše? Za inspirující přátele? Nebo za divné moralisty? Za náboženské povýšence a pokrytce? Nutno říct, že ne vždycky jsem měl k nevěřícím lidem tenhle vztah. I tohle jsem se musel učit a dost těžce. Zvláště mládí jsem se totiž pohyboval v prostředí, které nevěřící lidi dosti odsuzovalo. A tak jsem se od toho kritického nastavení musel pak vědomě odtrhnout. Ježíš v mém srdci odvedl úžasnou práci. Ukazoval mi, že on je má rád, že on jim slouží bez ohledu na to, jestli ho přijmou nebo nepřijmou. Hodnota těch lidí je pro mě dneska větší než můj strach, že mě odmítnou. Když mě odmítnou, já nic nestratím. Když je ale získám pro Ježíše, oni získají život jiné kvality, sahající až do nekonečné věčnosti. Ano, hodnota těch lidí je pro mě dneska větší než můj strach, že mě odmítnou. A oni to cítí. Už dlouho jsem nebyl s někým, kdo by mi tak pozorně a s opravdovým zájmem naslouchal. Řekl mi jeden Jirka, který o měsíc později pozval Ježíše do svého života. Ježíš se podívá na zatím ztraceného Šimona a řekne mu, ty budeš skála, Petr. Ježíš vidí víc než jenom momentální skutečnost trapného kecálka. A s tímto pohledem perspektivy zve Petra, aby ho následoval. Tohle se od svého přítele Ježíše učím. Přicházím do svého klubu a dívám se na ty lidi se zalíbením. Jsou pro mě nádherní, s obrovským potenciálem. Rozuměj prosím, že primární tu nejsou slova, která jim říkám, ale postoj, který mám uvnitř, jako své přesvědčení o nich. To je postoj, který jim vyjadřuji potom svým zájmem, nasloucháním, otázkami, příležitostně svými slovy, pozváním na Discovery, sdílením svého příběhu, jak jsem pozval Ježíše do svého života a taky sdílením, jak oni můžou Ježíše pozvat do svého života. Postoj, jaký k nim mám a jaký jim taky ukazuji, někteří nezažili ani od svých rodičů, ani ve škole, ani v partě kamarádů. Navíc pro většinu z nich jsem pravděpodobně prvním a zatím jediným Ježíšovým dotekem. Když jsem chvíli s nimi, odcházím od nich inspirován. Pozoruji je, naslouchám, ptám se a pak o nich ještě 2 dny přemýšlím. Hledám cesty k jejich srdci a taky se za ně jmenovitě modlím a za konkrétní věci, které mi řekli. A především, aby Ježíš otevřel jejich nitro pro sebe samého. Rozhovory s nimi jsou pro mě zdrojem podnětů, které pak dávám na svůj web rozměrnavíc.cz. Podívej se tam. Pane Ježíši, tvůj příklad mě fascinuje. Ty máš ty moje kamarády mnohem víc rád, než jsem schopen tě napodobit. Děkuji, že jsi měl rád i mě dávno předtím, než jsem tě začal hledat.